Dobrý den, vítejte u speciálního pátečního dílu Událostí Luďka Staňka. Minulý týden jsme odvysílali díl, ve kterém jsme si dělali legraci z úžasného výroku šéfky českých komunistů Kateřiny Konečné. A splnil se nám sen. I mně osobně se splnil sen. Ano, Kateřina Konečná nám odpověděla. Vlastním videem. Reakčním vlastním videem. I když u komunistů reakční je asi docela blbý. Ale prostě vlastním videem. Na svém Facebooku. Rozpoutali jsme u ní bouři kreativity. Pojďme se na to dílo, které Kateřina pro mě zkomponovala, podívat zblízka. Část první. Overtura. Rozhodně nejsem útlocitná, takže když na mou hlavu padají vulgarizmy, nevěnuju tomu moc pozornosti. Nedávno jsem si ale dokonce v titulku přečetla, že jsem hloupá. Od novinářů, kteří jsou schopni přejít naprosto skandální výroky prasete. No, prase je užitečný tvor. Zkrátka toho pana z Řeporí, který by ordinoval Čechům válku. Nebo prominout arrogantní povyšování Markéty Pekarové Adamové, či mlčet o neschopnosti ministra financí Stanjury. To beru vlastně jako pochvalu, že nevyšťourali víc než jednu větu. Tady Kateřina potvrdila, že je zaslouženě dvorní dámou českých dezolátů a nevynechala nic z klasických motivů, které jsou na tomto dvoře tak oblíbené. Začala klasickým whataboutismem jako ze základní školy. Proč řešíte mě a ne Mařenu, která počmárala zeď a Frantu, který sežral Vaškovi svačinu? Já ho viděla. Vy jste si na mě normálně zasedli. Takže tu máme hnedka řeporyjské prase Novotného, který v kačenčině fantazii ordinuje válku. Ordinuje válku. Řeporyjský lékař zjevně. Pak je tu samozřejmě Pekarová. To je nezbytná ingredience v kuchyni každé dezolátské bydlenky. Něco jako Maggi. A pak tu máme ministra financí. Ale stěžejní motiv téhle kačenčiny něžné předehry, který všechno spojuje, je její tvrzení, že jsme novináři. Šéfka českých komunistů vůbec nepochopila, že jsme satiricko-parodický pořad, který uvádějí stand-up komici. Je to tak. Pro ní je tohle Andrej Babiš. My chceme znovu motýle. My v Čechách máme rádi přírodu. My chceme. My máme obrovský program na vodu. Stejné jako tohle. Hezký večer. S novým týdnem jsou tady i noví reportéři ČT. Jsme rádi, že se díváte. A Kateřina nevidí rozdíl mezi tímhle? Takže vás to nenudí k smrti tohle? Nět. A tímhle? Je pravdou, že pan prezident tyto věci omezil, za prvé, za druhé... Omezil pití. Pokaždé, když Kateřina Konečná vidí v televizi film Limonádový Joe, tak se rozčílí, jak je tenhle historický dokumentární film o počátcích amerického kapitalismu strašně nevyvážený. Ať zbratře, přec netvore. A... Ale tahle neschopnost šéfky českých komunistů poznat a pochopit, co je míněno vážně a co je legrace a parodie, možná vysvětluje, proč se jí tak daří v roli přední komické postavy české politiky. A je pravda, že od té doby, co se KSČM stala parodií komunistické strany, tak jsou mi čeští komunisté mnohem sympatičtější. Beru je vlastně jako kolegy. Ale pojďme dál. Pojďme dál k tomu, co nám Kateřina Konečná připravila. Část druhá. Allegro dezolato. Že nevyšťourali víc než jednu větu, kterou navíc vytrhli z kontextu. Pojďme si ještě jednou pustit tu větu, kterou jsme na kačenku vyšťourali. Bude to přesně měsíc, co komunistická europoslankyně Kateřina Konečná pronesla v živém televizním vysílání tuto revoluční myšlenku.
ty firmy krachují, protože nejsou schopni dodržovat lhuty. Prostě vy jako nepřemýšlíte reálně, vy si tady stavíte vzdušné zámky na rok 27, 29, 30. Musím reagovat, protože tohle je poprvé, když jsem slyšel úvahu, že firmy krachují, protože mají příliš mnoho zakázek. Tahle ta úvaha, jak se z marxistické ekonomie, mě pravděpodobně úplně minula a připadá mi naprosto nepochopitelná. Je to vytržené z kontextu? Pak je možná zvláštní, že video s tou samou větou vytrženou z kontextu si Kateřina Konečná hrdě vyvěsila na svůj Facebook. Jak jsme ostatně v tom našem dílu z minulého týdne zmínili. Ale to se může stát. Každý z nás občas plácne hloupost. A pak doufá, že se na to brzy zapomene. Kateřina Konečná ne. Ta měla ještě potřebu pochlubit se tím na svém Facebooku. Nerada říkám, že jsem to říkala, ale musím. Já to říkala. Tři tečky, smajlíček s rozhozenýma rukama. Nemohli by Piráti konečně místo blbých úsměvů u věcí, kterým nerozumí, začít opravdu něco dělat? Velký rudý otazník, rudé srdíčko. Vy už dneska, po tom, co jste spustili dotace na fotovoltaiku, tak došlo k tomu, že ta fotovoltaika není. Nemají kdo instalovat, ty firmy krachují, protože nejsou schopni dodržovat lhuty. Já se přiznám, že musím reagovat, protože tohle je poprvé, kdy jsem slyšel úvahu, že firmy krachují, protože mají příliš mnoho zakázek. Tahle ta úvaha, jak se z marxistické ekonomie, mě pravděpodobně úplně minula a připadá mi naprosto nepochopitelná. Kačenko, baby. My jsme to nevytrhli z kontextu. My jsme si to vypůjčili z tvého Facebooku. Kotě, přiznej si konečně, že si prostě plácla úplnou kravinu o tom, že poptávka a zákazníci jsou kapitalistova smrt. A tuhle volovinu si ještě dál opakovala a rozmazávala. Tahle tvoje myšlenka byla vytržena z kontextu, ale z kontextu zdravého uvažování. A k tomuhle politování hodnému vytržení došlo už v tvé hlavě. Ale pojďme dál. Poté, co nás Kateřina Konečná obvinila, že jsme její větu vytrhli z kontextu, začne tu větu vytrženou z kontextu znovu obhajovat. Část třetí. Andante demente. Kdyby si dramaturgové Staňkova pořadu udělali pořádnou rešerži a místo počtu lajků u mých příspěvků by se zaměřili na jejich obsah, mohli v jednom dílu pořadu Bez obalu narazit třeba i na tohle. V Polsku si také procházeli vlnou prvotního nadšení, které odstartovalo solární boom a firmy neměly o zakázky nouzy. Jak tohle nadšení v Polsku dopadlo, již víme. Důvod? Právě ono malování vzdušných zámků. Poptávka vyvolaná nabídkou státních dotací, díky kterým dostala vyšší střední třída možnost na fotovoltaiku dosáhnout, má pochopitelně své limity. Z velké míry jde totiž o poptávku umělou. Vidina rychlého zbohatnutí ve státem dotovaném odvětví tak přiláká ty podnikavců, kteří si nejprve naberou zakázky a následně, až se poptávka vyčerpá, nedostojí svým závazkům. Jak vidíme, tentokrát se Kateřina vydala pro zlevněné argumenty až do Polska a opět předvedla fascinující ukázku nervové činnosti. Kdyby v téhle své argumentační logice pokračovala, mohla by obvinit Karlův most z toho, že v centru Prahy jsou nepoctiví taxikáři, kteří okrádají lidi. Hele, je to tak. Karlův most přitáhne do Prahy spoustu turistů. A ta spousta turistů přiláká i podnikavce, kteří jsou nepoctiví a nezodpovědní. Chápete? Jinak je samozřejmě fascinující, když šéfka komunistické strany bojuje proti uměle vyvolané poptávce. Nejhorší je, když stát zasahuje do ekonomiky. Je to tak, to říkal už soudruh Lenin. Neregulovaný trh, nejlepší přítel proletariátu. Ale pojďme dál. Část čtvrtá, omluvné adagietto. V té naší epizodě, o které řeč, jsme nicméně řekli jednu chybnou informaci. Mimochodem, když už chce někoho Luděk Staněk chytat za slovíčko, měl by se nejprve sám naučit ověřovat si fakta. Tolik asi k jeho výroku, že pod mým vedením KSČM vypadla ze sněmovny. To je pravda. To je pravda. To je fér. Omlouváme se. Kateřina Konečná pouze přivedla KSČM do stavu, kdy se oni zajímají 2% voličů. Takže to technicky za to byla nepřesnost. A jak říkám, nám je to líto, omlouváme se. Ale pojďme dál. Na konečné velkolepé finále. Část pátá, konečné finále. Na závěr videa mě totiž Kateřina Konečná pozvala na rande. A hezký den, Luďku Staňku. Příště bychom se o tom mohli poprávět naživo. Co říkáte?
Kateřino, to je velkolepé pozvání na rande a já ho samozřejmě nemůžu odmítnout. Nicméně jako poslankyně Evropského parlamentu budeš mít asi víc peněz, takže by to bylo genderově trošku... Zkrátka dobře, chtěl jsem říct, platíš ty. Platíš ty. Jo? Protože máš víc peněz přece jenom. A tři kanceláře po celé Evropě. Zatímco já jsem jenom chudej komik, ani ne novinář. No, budeš se mnou ráno, i když už víš, že nejsem novinář. Že jsem jen obyčejný komik. Půjdeš, Kateřino? Pořád jsi to nerozmyslela. I když jsem chudší než ty. A nejsem takový, jakého jsi mě představovala. Kateřino, i tak se mnou půjdeš? Pokud ano, napiš. A pokud chceš, abych za tebou přijel, budeš mi muset zaplatit letenku. Je to tak. Těším se. A to je všechno. Jak se bude tenhle ten milostný román vyvíjet, vás samozřejmě budeme informovat v příštích dílech, pokud se to nějak vyvine. A já bych rád. Já bych rád. Protože ve vzduchu je jaro. Nezhasíne, já jsem se chtěl zrovna to. Vylej srdce jsem si chtěl. Ty jsi mi to zkazila. Teď mi Kateřina nezavolala.